75 na 16. Ve dvoře Královej na rally, tak to je mě lidí a on si to kejchal zpátky, no. Na pameny a najednou jsem tam byl sám. Nikomu se na to nechtěl koukat. No. Zima, tak je to dobrý, ale jak je to konec? Já to takhle, já se toho bojím. Tak, to je taky hodně chytlý. Pěkně, já jsem nejenom koupal, mě se tu nejdál.